Zdravím vás lidi u mého prvního let's play na hru Haste. Já jsem Sušenka Oplatková, jo, je to debilní jméno, já o tom vím, ale kurva co. Dobře, takže, co bych o téhle hře řekl je to fakt dobrá hra. Pořádně nevím, o co tam jde, já jsem to hrál jenom tak, aby jsem věděl, jak se to ovládá. A je to trochu zvláštní teda, ale je to sranda. Tak. Tohle je první mise, tohle si pamatuju, co mám udělat, musím se rozhoupat a vypadnout ven. Dělej ty špekoude hrusnej. Fakt vůbec nevím, co jsem za postavu v téhle hře, co to sakra je, ale no, a jsem venku. No, nebo ne venku, ale Kutululu, dělej, kutálej se hnusáků. Dělej, tak. Já potřebuji tu krabici rozbít. Sakra, pitomá šiška, uhni. Jsme tady v lese a budou tady různý nepřátelé a musíme se vždycky dostat na konec. Fakt moc nechápu, o co v té hře jde, ale jo. No, a my hrajeme za takovýhleho chuje. Já pak nevím, co to je, vypadá to jako taková takovouhle z kozího příběhu, no, netuším. Tak dobrý, vedem čáru, rychle. Můžeme takhle jumpit i po stromech, tuším, a no, je to fakt dobrá hra, tohle z toho. Jo, dobrý, já se omlouvám za menší střih, musel jsem trochu upravit zvuky, protože to řvalo jako prase, nebyl bych slyšet. Takže tak, dobrý, tak jdeme, run, forest. Tak, už by tu mohl být nějaký nepřítel, já jsem hrál jenom první level, aby jsem teda věděl co a jak. Bum, jedem, run, no tak, už něco. Tady ty mouchy, když člověk sežere, tak vám to přidá nějaký životy, který můžete potom. Ne, pomoč, ne, hajzle hnusnej. Já nevím, co to je zač, tady ta svině. Jdi pryč, nemám tě rád, chcípni. Po ty houby se můžete schovávat takhle krásně. Ha, nemůžeš na mě buzrante, ha. No, to by si chtěl, co? To by si chtěl. Sem se nedostaneš, hajzle. Tak, padám, rychle. Ne, hnusák, přeskočit, rychle, pryč. Od houbu, ne, na houbu, pryč, ne, seru na všechno. A tady, když jsme na tady těch vodácích, nebo co to je, tak jsme hrozně pomalí, blbě se nám skáče, takže to je pro nás trochu na hovno. Chtěl by to vzít tady nahoře po stromě. A to by šlo. Tady se tam musím nějak dostat. Au. Nevím jak. Au. A navíc už jsem asi skoro mrtvej. Nevýhoda v téhle hře je, že nevidíte ukazatel zdraví. Takže asi tak, ještě menší střih jsem udělal, aby jsem ještě trošičku upravil zvuky. Protože furt mi to přišlo trochu divný. Dobrý, jsme tu. Super. Teď si musíme dostat tamhle. Už se nepamatuju, jak se to dělalo. Jsem to hrál, už je to asi týden, takže tady to video už jsem měl v plánu nějakou dobu natočit. Přijde mi, že to ovládání je hrozně citlivý, takže to se potom nějak asi spravím. A teď projelo auto okolo našeho baráku, doufám, že to nebylo moc slyšet. Kurva, jak se to schazovalo. Mohl jsem nějak skočit asi přes tu houbu. Fakt. Já jsem poleno hrozný. Já nevím nic. Jump! Dobrý jsem tu. Ne, hnusáku, ani to neskoušej. Zmrde! Nemám tě rád. Kšt, vypadni. Smrdíš. Nemůžeš na mě, doufám. Ne, rychle pryč, sakra, kurva, ne, nechte mě. Dobrý, tak teď se musím dostat nahoru akorát. Skvělý. To je v prdeli, nech mě. Husák jeden. Hele, tady se žeru ty mouchy, ať mi to doplní životy, skvělý. Nechápu, proč žeru mouchy, ale no, to nevadí. Hop, jump! Tak, rychle jump. Trotlové, nemůžete na mě, doufám teda. Rychle pryč. Jo, konečně, naše první zbraň, šiška. Beru, šišku, čmajzní. Juhu, mám šišku. A mám 2 šišky, super. Ne, vebu si jenom tuhle, hahaha. Čau, hnusáku, počkej, na tebe mám strategii. Nebudu tebe házet, nebudu po tobě házet šišku, přijde mi to zbytečný, počkat, a tu šišku musím dát trochu na stranu. Promiň, šiško.
Ne, Šiško, počkej, vrať se brovně. Jo, nevím, co to je, ale kašlu na to tak. Beru čáru. Bam, badadam. Čus, pojď sem, pojď. Puťa. Dobře. Sakra, snajpení mi moc nejde. Dobré, mám tě hajzle. On mi to zničilo, Šišku. Ty hajzle hnusnej. Pojď dolů, pojď sem, pojď. Puťa. Sakra. Jsem posrala, vrať mi tu Šišku. Rychle pryč. Sem nemůžu jít? Nemůžu. Dobrý. Mám Šišku a vide troubové. Není to šutr tohle? Mám šutr a vide. Sakra, sice jsem s ním pomalej, ale mám šutr a vide. Hop. Počkej, tam vyskočím. Ne, nevyskočím normálně. Dobrý, beru. Rychle. Mákej. Ale konec levelu, super. Dobrý, tak první level jsme zvládli poměrně úspěšně. Tak tohle je druhý, ten už jsem nehrál, takže... Takže vůbec nevím, co se děje, nebo neděje. Hop. Ježiši, hnusák. Ale tuším, že on se dá nějak odpušovat jako... dá se odpušovat, i když jako se ho nedotknu, super. Dobrý. Hnusák, ten už je mrtvej. Jak se přesto mám? Jo, takhle se přesto mám dostat. Jump! Ne, já jsem kreten. Mouchy. Žeru mouchy a beru. Tady je pas, pravděpodobně. Jo, dobrý. A nevím moc, jak jsem to věděl, ale no všiml jsem si toho, no tady jak je to jakože černobílý, tak se toho dá všimnout docela dobře, hop. Ne, Šiško, pojď sem. Čak, spustu pasty, hajzle hnusnej. Au. Dobře. Tak jo. Dobrá. Spust to. Ne, moje Šiška, vraťte mi ji, počkejte, ne, vemte si mě, ale Šišku mi vraťte. Ale tady je Šiška. To je sakra. Tak ještě jednou. Dobře, tak se tam musím nějak dostat. Jo, mám jí, super. Haha, trotlové, můžete mi vzít moji Šišku, ale duši mi neseberete. Ne, naopak. Duši mi seberete, ale Šišku mi neseberete. Ne, počkej, já zapomněl na to, že mi to rozbije. Ne. Moje Šiškando. Ne. Musím najít jinou Šišku. Nebo mě šéf vyrazí, to je v prdeli. Šutr nechce. Šutry nechce šéf, to vím. No nic, hop. Musíme se zbavit nadměrné zátěže. A ježiš, tenhle ten husák je na mě naštvaný, já neskočil. Ne, ježiši, já jsem retard. Dobrý, půjdu sem, takhle nahoru, až se narovná ta větev. Run! Dobrý, zvládnu jsem to, jsem šikolka. A neříkejte mi, že ne. Ježiši, ne. Dobrý, rychle odpušovat to pryč. Jdi pryč. Já mám tě rád, já to radši jemu takovouhle cestou. Jump! Dobrý. Super. Ještě někdo? Počkej, já mám vychcenou taktiku. Běž tam. Ono to nezabilo? Sakra, ty jsi odolná děvka. Tak, tady udělám to samý. Taky to přežil, no jo. A už je mrtvej, dobrý. On když mu zasnou očíčka, tak pravděpodobně si je mrtvej. O, Šiška. Takový zásoby šišek? No ne. A do prdele. Dobrý. Ne, zase mi to zničilo Šišku, to je nefér. Proč mi tu furt bereš Šišku? Dobrý, já si je tu takhle vemu sebou. Takovej šišek, no to snad není možný. Tady něco dole je, není? Proč je tady ta pasta, si ji budeme potom potřebovat, tak ji tu nechám zatím. Klacek! Pojď sem. Jo. Ne. Pojď sem. Tak. Jupi, jestli někoho potkám, jako bacím přes čuráka. Woohoo. Sakra. A do prdele, co ty seš zač? Pojď sem. Dostaneš přes čuráka, bum. On to bude asi něco jako boss. Smrdíš! Ježiši. Dobře, on si o mě myslí asi to samý, do piči. Ne, ono to se mnou hází.
Ne, tady máš šišku zmrde a nech mě bejt. Jupí! Jo, rychle tu past. Klacek. Pojď sem, pojď. Puťa, zmrde. Nejseš moc odolná děvka teda. Čekal jsem něco horšího. No, zahodit klacek už ho nepotřebujeme. To vypadá tak vtipně ty ručičky. Můžu sem dál? Můžu. A mám šišku dokonce. Jubi. Mám šišku na rezervu do dalšího kola. Jej, mám šišku. A co jste v životě dokázali vy? Mám šišku. Ach jo. A už ji nemám, už mi šlohli. Skvělý. Šišku mi seberou, hůl mi zloměj a důchod mi seberou a ještě mě šoupnou do domova důchodců. Ježiši. Tak. Ouchy, kradu. Ne, hnusák. Ne, já tě bacím. Sakra. Špatný tačítko. Ne. Super. Beru. Rychle. Ne. Kradu šutr. To je exkluzivní šutr. Ten si dám do sbírky. Šutre, počkej na mě. A sakra, hnusák. Jo, aha, jasný. Už vidím, co mám udělat. Táhni, hop. Jo, dobrý, mám to. Jupi, beru, rychle, všechno, cokoliv, co najdu, vytržnu trh trávy a dám ti někomu přes čuráka. Šiška nebo klacek? Tak, vemu si oboje. Vem to. Kreténe, proč to nechceš vzít? Jo, špatný tlačítko. Dobrý. Už jsem si říkal, že jsem jenom retard, nebo se mi to zdá. A jsem retard. Jump. Uí. Ježiši moje, já jsem se tě lehty hnusáku. Jdi pryč, kšc. Smrdíš. Nevím, co seš zač, ani to nechci vědět, čau. Tak tady je zbraní, pojď sem. Ne, špatný tlačítko zase, ježišmarja, až si na to zvyknu, proboha. Bum, ne. Tak jo, pojď, sniper battle, bum. Headshot, bitch. Bum. Ještě potřebuji sehnat někde nějakou zbraň, tam myslím, že tu byla, šiška. Sniper duel, bitch. Kde je ten husák? Tady seš. Bum, a mám ho, pardon, tohle z toho. A to nebyl, ne, to byl ten klacek, ne, rychle, ne, rychle pryč. Dobrý, ale takových much. Jo, to je fetiš, dobrý, zatím mám asi plno, tak si už žádný jiný brát nebudu, mouchy. Hele, moucha! Pojď sem, ať tě bacím. A já nemám čím, sakra, no. Já jich stejně nemůžu fláknout. Prdele. Škoda. Ne, fuj, ty hajzle, hnusnej. Ne, smrdíš. Šiška, tak pojď ty hajzle. Půjdeš dolů, bum. A do hajzlu. Dobrý. Pojď, vele, moucha. To vypadá jako moucha. Ono to spadlo na zem, počkej. Pojď sem, já tě mrdnu ještě šiškou, bum. A co to? Počkej, co jsem udělal právě? Co jsem to do prdele právě udělal? Já mám mouchu. Počkej, moucho, vrať se. Já chci mouchu. Ne, počkej. Já můžu chytit. Ne, ty hajzle, ty jsi mi sežral mouchu. Ty seš takovej hajzl, padej dolů. Tak. Nevadí. Já aspoň vím, že se může brát moucha. Bum. Dobrý. Tak, to je nějaký kaštan divnej, ale no, radši to nechci ani vědět. Šiška! Nebo to je kámen? To je šiška! Bum! Asi. No, těžko říct, co to je. Rychle, jump! Ježiši, tady je další hnusák. Co to pomě? Ale díky, kámo. Jsi mi pomohl. Haha, ty jsi šulin. Ty jsi to ale šulin. Bum! Potřebuju něco, co se nerozbije hnedka, pokud možno. Táhni! No! Papa! Jo, dobrý, hodně, díky, čau. Trotle. Tak pojď. Bum! Co to děláš, ty vole, ty jsi mě předběh. Šulin. Bum. A do prdele. Vypadá jak kamenná šiška, bum. To je kamenná šiška, bum. Ty hajzle. Umlátím tě, šuline.
Ne, mě nevynať. Ne, já umřel. Ty smraďochu. Co si to dovoluješ? Smrdíš buřte jeden, vole. Sakra. Musím se víc snažit, ale je tam něco nezničitelného, takže potřebuji někam do rouchu a prostě to budu po něm jenom házet, dokud neexne. To je moje strategie. Jubi! Beru kamennou šišku. A tohle se můžu vysrat. Woohoo! Slide, bitch! Woohoo! Tak, já tě tam natlačím do rohu, možná. Dobře, tak možná. Hej, ty jsi mě hodil po tom hnusákovi, to je nefér. Ježiši, hajzle, nech mě, to je můj klacík, Počkej, co tu děláš, já mám být tady. Tak pojď, vole, já budu po tobě jenom házet čišky. Bacím tě přes čuráka, dobře, možná ne. Bum. Hajzle, hoď to po mně, tak, bum. Dobrý, to vyšlo. Hajzle, kde seš? Cítím ho, sakra. On je trefil. Do prdele, ale už vím, jak na něj, na hajzla hnusnýho. Ale nevím, co to je, nějaký medvěd. Tuším, ale zase jsem umřel každopádně. Jsem to ale kus kokota, no nic. Beru. Nech mě. Potřebuji mít plný životy. Hajzl hnusnej. Jsou tu někde mouchy? Ježiši. Tak ty takhle na mě. Ježiši. Do prdele. Ne. Jo, dobrý, hodně. Čau, mizím. Beru čáru. Ahoj. Ne. What? Ha, sem nemůžeš, co? Smrdíš. Bum. Hajzle, hnusnej. Aha. A nemůžeš sem. Ha. Ty seš trotl. Já si tam musím vzít tu šišku jednu, nebo co to je. Ach jo. Co mě přeskakuješ? Kdo ti to dovolil? Tak. Střih. Snad. Asi. Možná. Kurva. Vypadá to, že dodělám tohle kolo a seru na to dneska už. Nebo se tady z toho poseru. Možná. Run! Hlavně se nesmím trefit do toho hnusáka lítajícího. A vzít si tam tenhle ten kamínek. Pojď sem, hop na mě. Body. Tak, a čau. Badam, slide. Brum, bitch. Já musím přeskočit, brácho, víš? Tak. A to je ale škoda, že sem nemůžeš. No jo. Žer šišku. Pojď! Sniper battle! A do prdele. Co mi takhle přines to, co jsem ti dal? Ty hajzle. Rychle. Ne. Hele, další šiška. Super, bum. Boha. Jsem levej, jsem ve všech hrách levej, jsem kretén, no tak kurva. Nesuďte mě. Zmrt jeden. Nebodneš mě, zmrdel, na tebe seru, beru čár. Ježiši, ne, ty hajzle, hnusnej zase, vole, co si to dovoluješ, jdi pryč. Smrdíš. Jsem ti to párkrát řekl sice, ale chci, abys to věděl. Do prdele, co děláš, kriplenen? Sedu na tebe, vole, a tě zabíjet nebudu. Si ani nemusím, no nic. Ups. Run! A to jsem Co to je? To vypadá jak já. Zajímavý. A tady je to taky. Ale můžu to vzít dokonce, super. Tady je šiška. Jak se mám jako dostat nahoru? Haló? Jo, počkej, on se to přilepuje, nebo ne? Počkej, to musím zjistit. Hop. Kurva, já nevím, protože možná by to mohlo fungovat. Ale funguje, zajímavý.
Ale nevím, jestli na to můžu vyskočit. Ne, kurva. Dobrý. Pojď. Ale on to fakt funguje. Já jsem chytřejší, než jsem čekal. Ještě to byla spíš nálada, hovno nálada, náhoda. Tady to bude to samý, protože už tady vidím ty hajzloviny na stromech. Dobrý. Uklízecí četa. Bam. Ani se mi nesmím postrácet, protože předpokládám, že budu potřebovat všechny. No. Klacek. Do prdele. Sakra. Bojový boxík. Moka karaka, čaka karaka. Mám to, super. Zahodit, vzít, výborně. Fuck. Dobrý. Snad to bude fungovat. Potřebuji zase něco, čím to sundám. Není tu nějaký klacík, pane. Já chci klacíček, tady je. Jump! Ne, nikam nechoď. Hajzle, počkej, stůj. Ne. Počkej. Já bych byl hodně vychcanej. Jo, ono to funguje. Já jsem vychcanej jak sviň. Jsem to ale vychcánek. Stačí to? No, ani zdaleka. Ale si ještě jeden dám nahoru, tak by to možná mohlo. Halo? Ještě vemu tenhle a to by mohlo stačit. Vypočítám s tím, že nepočítali s tím, že budu tak vychcanej. A do prdele, na tom asi udržet. Dobrý, tak tohle musí fungovat. Dobrý, mám to. Haha, a mě si nepřijdete. Halo? Tady asi ne. Asi jo, stromy. Jump! Sakra. Jump! Do prdele, jump. Dobrý. Dobrý, hop. Dobře, takže jsme dodělali, tohle byl asi druhý, level, takže jdeme na 3. level a tady já ukončím tento díl. Ještě tady nechám tuhle scénu. Sakra, těch je hnusáků plesnivých. Smrdíte. Předpokládám, že všechny budu zabíjet. Teleportující se smrt. To bude možná ten hlavní asi. Pravděpodobně. Když nejsem schopný zabít ani obyčejnýho, no tak to jsem silně v prdeli. Dobře, takže já se s váma loučím, doufám, že se budete dívat i příště. Příští epizoda vyjde zítra, pozítří možná. Tady je nějaký divný přeliv počasí, no nic. Takže já se s váma loučím a čau, vesando.